Dobrý den, mé jméno je Marek Kryl, jsem zástupce Střední školy technické a obchodní, před jejíž budovou nyní stojíme. Škola je umístěna v památné části města Olomouce na Kosinově ulici, odtud možná familiární označení naší školy, Kosinka. A tímto vás zvu na její prohlídku. Prosím, pojďte dál. Střední škola technická a obchodní, která sídlí tady v Olomouci na Kosinově ulici, má v nabídce strojírenské a elektrotechnické obory. Obory máme maturitní, ale i učební. Poskytujeme také nástavbové studium a zkrácenou formu studia. Z těch maturitních oborů bych především na prvním místě uvedl obor telekomunikace, což je solitérní obor, který tady v Olomouckém kraji se nevyučuje na jiné střední škole. Je to obor, který je zaměřený na telekomunikační sdělovací přenosovou techniku, čili velmi perspektivní obor, který bych určitě doporučil všem zájemcům. V rámci elektrotechniky máme v nabídce také obor mechanik elektrotechnik, dokonce dvojího zaměření, jednak se zaměřením na výpočetní elektronické systémy, v podstatě slaboproudovou elektrotechniku, a potom zaměření na silnoproudá zařízení. Oba obory během studia poskytují kromě teoretických poznatků a znalostí také praktické dovednosti, které se žáci učí na našem odborném výcviku v detašovaném pracovišti na Pavlovičkách. Čtvrtý maturitní obor je jiného zaměření, konkrétně strojírenského, nese název mechanik strojů a zařízení. Opět perspektivní obor žádaný olomouckými a i jinými regionálními firmami, které se zabývají výrobou, strojírenstvím. Kromě maturitních oborů bych také doporučil případným zájemcům samozřejmě i učební obory, protože obory jako elektrikář, silnoproud, mechanik opravář motorových vozidel nebo spojový mechanik jsou opravdu obory žádané perspektivní a absolventy těchto oborů firmy rádi přijímají do pracovních poměrů a rádi s námi v rámci jejich přípravy i spolupracují, což je věc, na kterou jsme určitě jako škola pyšní. Opravdu v současné době máme za partnery cirka 100 firem, které se aktivně podílí různými formami v různých rovinách na studium našich žáků. Opravdu můžeme nabídnout celou řadu nabídek, pobídek, benefitů pro naše žáky a důkazem toho úzkého spojení mezi školou a firmami je potom i ta spolupráce při realizaci odborného výcviku odborných praxí. Děkujeme za návštěvu naší školy. Naše škola samozřejmě toho má možnost nabídnout mnohem víc. Lépe bude, když se přijdete do naší školy podívat, třeba hned teď v lednu 14. až 16., kdy máme dny otevřených dveří, na kterých bychom vás všechny samozřejmě rádi viděli a rádi pozvali. Pokud se rozhodnete studovat na naší škole, nesmírně nás to potěší a myslím, že budeme mít vůči vám i závazek v tom, že, a o tom jsme přesvědčeni, poskytneme vám adekvátní studium, které vám umožní budoucí profesní život takový, aby všichni byli spokojeni. Firmy, žáci a samozřejmě my, pedagogové, kteří vás budeme připravovat a už některé z vás momentálně připravujeme.